Ahoj, tak zase jednou z kina a dneska je to z Blade Runnera 2049, což je pokračování toho klasického Blade Runnera od Ridleyho Scotta z 80. let minulého století. Před premiérou tohoto filmu nás distributor prosil, obzvláště nám kladl na srdce, abychom o tom filmu nic nevyzradili, abychom nespoilerovali. Já si ale myslím, že samozřejmě teda spoilerovat nebudu, na to bude mít připravený někdy později během týdne nějaký samostatný speciální video, teďka to bude opravdu jen tak obecně, ale zároveň se domnívám, že ten film toho má nabídnout daleko co víc, než jenom nějaká příběhová překvapení. Ten film je především perfektně zpracovaný, natočený. Myslím si, že Denis Villeneuve, ten režisér tohoto nového filmu, tentokrát už to nedělal Ridley Scott, takže naprosto přesně věděl, co chce. Měl specifickou vizi, šel si za ní a v tom filmu je to podle mě vidět. Ten film je dlouhý poměrně, nespěchá, velice pomalu jenom buduje ten příběh, ale zároveň se nedá říct, že by se to vyprávění vleklo. Tady opravdu jenom si to vyprávění dává na čas, strávíte čas s tím hlavním hrdinou, který ho hraje Ryan Gosling, který je opět dalším Blade Runnerem, čili umělou bytostí, určenou k tomu, aby lovila jiné nelegální umělé bytosti. A společně s ním opět jakoby poznáváme to, kam se ten svět té budoucnosti dál posunul. Jsou nám představovaný nejrůznější, prostě zajímavý science fiction koncepty, které jsou do tohoto příběhu hozený jen tak v podstatě bokem. Navíc v nějakým jiném filmu by přitom mohly být docela klidně hlavním tématem celého filmu. A i o nějaký, řekněme, výraznější, komplexnější témata ani v tomhletom případě není nouze. Myslím si, že jakoby, nebo klíčovým opět jakoby předmětem toho filmu je samozřejmě opět, co je to lidství, kde je nějaká hranice mezi člověkem a strojem, řeší se duše, vzpomínky a tak dále. Opravdu ten snímek jde do hloubky a můžete společně s ním rozjímat nad tím, kde vlastně i to vaše lidství začíná, končí, co vás dělá člověkem. Ten film je dobře obsazený, v centru všeho je samozřejmě ten Ryan Gosling, většina vedlejších rolí je plus minus obsazená míň známýma hercema, když pominu třeba Robin Wright nebo Jareda Leta v takových menších rolích, ale ty neznámí herci jsou prostě dobrý, jsou solidní, většinou se tomu Villeneuvovi daří najít poměrně výrazný, neokoukaný obličeje, který zapadají do té atmosféry, kterou opravdu v tom futuristickém světě se on nějakým způsobem snaží prostě na nás vrhnout a vtáhnout nás do toho neskutečného hypnotického zážitku, který podporuje ten perfektní vizuál, který se snaží nějakým způsobem respektovat a následovat ten vizuál toho původního filmu, ale zároveň ho samozřejmě rozšiřuje, protože přišly moderní technologie, ten film ty moderní technologie nezneužívá, nenadužívá je, není to taková ta digitální masturbace, jak jsme občas u těch velkofilmů zvyklí, ale je to takový prostě nenápadný rozšíření těch hmatatelných, pevných kulis, který se potom můžou díky těm digitálním trikům táhnout, řekněme, někam do nekonečna, nebo s jejich pomocí lze zaretušovat nějaký drobný věci, které prostě jsou v těch živých lidských pevných kulisách potřeba. Tuhle tu hypnotickou atmosféru umocňuje ta Deakinsova kamera, to, jak prostě pracuje se světlem, se stínem, s barvama, to, i kdyby vás ten film nebavil, tak prostě pokud máte jenom trochu rádi vizuální umění, tak musíte v tom kině sedět s otevřenou pusou a kochat se nad tím, jak vypadají jednotlivý záběry toho filmu. No a tohle to všechno ještě potom podtrhuje taková opravdu dunivá, hypnotická, klasická, řekl bych až skoro, hudba od Hanse Zimmera. Takový ty jeho vrůmy a bicí a to tam všechno v podstatě je slyšet. Zároveň to ale k tomu filmu prostě sedí, koresponduje to s ním a zase to nějakým dalším způsobem zintenzivňuje, zhutňuje ten zážitek, který si myslím, že v tom kině máte šanci mít. Ten film podle mě nebude úplně pro každý, nebude se líbit každému, myslím si, že na ně musíte být naladěný. Opravdu buďte připravený na to, že je to takovej
pozvolnej prostě zážitek, kterýmu musíte sami sobě dovolit, abyste tomu zážitku prostě propadli a nechali se jim nějakým způsobem prostě poponášet, protože tohle to není nějaká prvoplánová akční jízda, na jaký jsme obvykle zvyklí. Sem tam se nějaká akční scéna objeví, ale to napětí nebo to drama těch akčních scén většinou vychází spíš než z toho, že by tam byla nějaká složitá choreografie nebo nějaký ďábelský kamerový oblety, tak z toho, že prostě ty postavy známe nějakým způsobem, s nima soucítíme, bojíme se o ně a tak dále. Takže jo, Blade Runner za mě rozhodně v tuhletu chvíli po pár minutách po odchodu z kina, tak velký palec nahoru. Rozhodně si ten film ještě nějakým způsobem nechám uležet v hlavě a někdy zhruba řekněme o víkendu vám snad k němu řeknu ještě něco dalšího. Vy na něj určitě teďka vyražte a pak v komentářích dejte vědět, jak se to líbilo vám. Sdílejte nás, lajkujte nás, zůstaňte napřímo, budeme pro vás mít další videa a ahoj.